na Zoo Praha. Pražská zoologická zahrada slavnostně zahájila už 88. sezónu. Tuto událost si nenechali ujít 10 000 lidí. Návštěvníkům byl během zahajovací slavnosti představen nově chovaný ptačí druh Kagu chocholatý a došlo i na křtiny hned dvou mláďat primátů. Guerezy pláštíkové, která dostala jméno Lopy, a Gibona stříbrného se jménem Abu Abu. A jmenuje se Abu Abu. Já jsem na křtu poprvé, takže jsem nevěděl, jak to funguje. Tak jsem si vymyslel, že by se opice mohla jmenovat Uriáš. Ale pak jsem se dozvěděl, že to je holčička, takže Uriáška není nic moc, takže myslím, že Abu Abu je v pořádku a důstojné. Zahájení sezóny si nenechali ujít ani zástupci pražského magistrátu, podle kterých je zoologická zahrada výstavní skříní hlavního města. Velmi mě těší, že naše pražská zoologická zahrada je pravidelně každoročně vyhodnocována jako jedna z nejlepších zoologických zahrad na světě. Velice si toho vážíme a hlavní město do zoologické zahrady investuje každoročně nemalou částku peněz. Jenom v letošním roce zoologická zahrada z rozpočtu hlavního města obdrží na provozní záležitosti 130 milionů korun a na ty investiční v souvislosti s rozvojem dalších pavilonů, s modernizací zoologické zahrady, se zahájením třeba pavilonu i výstavby pavilonu Goril, téměř 170 milionů korun. Při příležitosti zahájení sezóny byly návštěvníkům představeny i nové výstavy. Zájemci se tak mohli seznámit například s koprolity a odlitky trusu zvířat či orlími lovci. Teď jsme zabrousili možná trošičku stranou, je to výstava fotografií kazašských orlých lovců, tedy Kazachů, kteří žijí na území Mongolska a loví sokolnicky, byť to je protimluv, vycvičenými orly. Pražská zoologická zahrada plánuje v tomto roce také dokončit expozici australské fauny a zároveň zahájit výstavbu nového pavilonu goril. David Vilček, Televize Praha.